Komitét pro udržování památek z války roku 1866 připravil v souvislosti s blížícími se vzpomínkovými akcemi k 160. výročí prusko-rakouské války sérii přednášek nazvanou Válka 1866 online 2. Série je tradičně pojata formou seriálu a má za cíl přinést vám nejrůznější novinky a zajímavosti o válce roku 1866. Prezentována bude zdarma na YouTube kanálu Komitetu 1866 a na webu www.1866.cz. Vážení přátelé, dovolte mi, abych vás přivítal u další přednášky z cyklu vystoupení, která si pro vás připravili členové Komitetu pro udržování památek z války roku 1866 k příležitosti letošního 160. výročí událostí prusko-rakouské války. Jak můžete vidět před sebou, v dnešní přednášce se budeme bavit o každodenním životě vojáků během válečného tažení v roce 1866, a to očima vybraných účastníků, dodávám, českého původu. Těmi účastníky jsou, jak můžete před sebou vidět, 3 muži, kteří měli tu smůlu, že v roce 1866 museli obléknout vojenskou uniformu, a zároveň to štěstí, že válečné události přežili a tak o nich mohli vydat svědectví. Těmi muži jsou Jan Vandas, ročník 1838, Jan Novotný, ročník 1842 a mnohým z vás určitě velmi dobře známý Ladislav Prokop, ročník 1843. Ladislav Prokop byl rodákem z Hlínska. Válku prožil jako příslušník Čáslavského pěšího pluku číslo 21. Pěší pluk číslo 21 byl během tažení v roce 1866 zařazen do brigády plukovníka Kreisera von Kreisern a tvořil součást 8. armádního sboru pod velením arcivévody Leopolda, posléze generálmajora Webera. Ladislav Prokop se účastnil bojů u České Skalice, Hradce Králové a u Tovačova a Dubu nad Moravou. Jan Vandas byl rodákem z Litomyšle, válku absolvoval jako podůstojník u 14. praporu polních myslivců. Prapor během války tvořil součást brigády plukovníka Jonáka v rámci svazku 6. armádního sboru pod velením podmaršálka Ramínka von Rietkirchen. Jan Vandas bojoval u Náchoda, respektive na Brance, u České Skalice a u Hradce Králové. Jan Novotný narokoval v Brně jako dobrovolník, kadet k rumunskému pěšímu pluku číslo 62. Ten byl během války součástí brigády generálmajora von Appiano a tvořil svazek 3. armádního sboru pod velením arcivody Arnošta. O čem nám tedy vzpomínky těchto mužů vypovídají? Dominujícím rysem vzpomínek Ladislava Prokopa na tažení z léta 1866 je popis nekonečných pochodů. Cituji: Tam odtud jsme pochodovali každodenně, bez rastágu, mnohý den jsme dělali i dvojité pochody. Pršelo tenkrát celý den. Konec citace. Zvláště silným dojmem se do Prokopovy paměti zapsal 27. červen 1866. O 11 hodinách v noci přijdem na jedno návrší asi 4 hodiny od Jaroměře. Když jsme přicházeli k místu, byli jsme tak unaveni tím velkým pochodem, že i důstojníci ostávali sedět ve škarpách. Byl to dosud nejdelší pochod. Přijdem na místo a já sebou praštím na zem bez vlády. Slyším, jak druhové křičí:
Na 27. červen nezapomeneme. Byl to můj svátek. Za okamžik usnu. Není proto divu, že vojáci dychtěli po odpočinku. Opět Prokopovými slovy. Cestou jsme se těšili, jak přijdem do Skalice, že si odpočinem. Byl to již 11. marš, neměli jsme jeden den prázdný. K tomu ty noční svízele, pak hlad, žízeň. Poslední 3 dny jsme dělali dvojité pochody. Bylo toho na nás moc najednou. Byli jsme umdlení na nejvyšší stupeň. Bažili jsme všichni po odpočinku. Slíbili nám, že u Skalice budeme mít rasták, den k odpočinutí. My ale víme, a Ladislav Prokop se to měl dozvědět velmi záhy, že namísto toho přišel ostrý střet s nepřítelem. A situace nebyla lepší ani později. Poměry po ústupu od České Skalice Ladislav Prokop přiblížil rezignovanými slovy. Jdeme od rána do poledne, od poledne do večera. Chodíme po kopcích okolo Dvora Králové. Cestou každý ten kousek chleba snědl. Večer ostali jsme v lese. Situaci vojáků v poli Prokop barvitě vysvětluje i v dalších pasážích svých vzpomínek. Jdeme další 2 hodiny. Mináž byla pryč. Ráno vstaneme hladoví. Chleba nebyl, nikde co k dostání, ve všech vesnicích jakoby vymetl. Stoupáme z kopce do kopce, hned dopředu, hned zpět. Na vojáky v této situaci již padla apatie. V poledne 30. června jsme zatáhli na jedno návrší a čekali jsme tam na prušáka. Co kdo měl těžšího v procsaku, nechali jsme ležet na hromadách. Všichni jsme byli obolení a utrmácení. Prušák nepřišel, táhneme dále. S neustálým pochodem se během tažení na severním bojišti v roce 1866 pojila i další nesnáz, kterou aktéři pociťovali, a sice problém s nedostatkem odpočinku. Za situace, kdy vojáci překračovali standardní míru denního pochodu, o bojových střetech nemluvě, Prokopovo svědectví ukazuje, že se vojákům nedostávalo v dostatečné míře prostoru k regeneraci sil. A to už v samém důsledku toho, že rakouská armáda nebyla na tažení vybavena stany, a tak vojáci nocovali nezřídka pod širým nebem tam, kam zrovna došli. A poměry, v nich byli vojáci nuceni složit hlavu ke spánku, nebyly vždycky příhodné. Opět řečeno Prokopovými slovy. My, celý promoklí, byli jsme dovedeni na jednu louku, kde býval před léty rybník. Tam se nám nohy bohely do drnu, šlépě je ostávaly naplněné vodou. A bylo to. Ostali jsme tam přes noc. Odvařila se Mináš a já, celý umdlený po dvojitém 5mílovém pochodu, dal jsem si torbu pod hlavu, svlékl ze sebe plášť a v ostatním mokrém oděvu jsem ulehl na to měkké lůžko. Pláštěm jsem si přikryl obličej, aby mi nepršelo do očí. Šťastně jsem libě usnul a spal až do rána. Ráno se probudím, byl jsem jak v peřinách, bylo mě teplo. Oddělám si šus pláště z obličeje a vyhrkne na mne voda, která napršela v noci do faldů pláště. Spod pláště začala jít pára, jak z vařící vody. Hnu sebou a cítím, že ležím ve vodě. Ležím v teple. Vystrčím ruku. Hned se mi zase schoval. Bylo zima a sichravo. Hulilo se ze mne a nechal jsem po sobě vyležený dolík naplněný pářící vodou. Projmula mě zima. Vychladl jsem, pršelo a mha byla. Byl jsem do kůže promočený a třásl jsem se jak osika. Zuby mě svakaly. A pomoc žádná, jen pochodem dopředu. To bylo naše štěstí. Cestou jsme se poněkud zahráli, mha padla dolů, vyjasnilo se a k 9 začalo svítit slunce.
Za 2 hodiny jsme uschnuli. Veskrze ilustrativní jsou pak Prokopova lakonická slova připomínající noc před osudnou bitvou u Hradce Králové. V noci nás vytrhovaly pruské patroly. Ráno o 5. hodině vstaneme celý zemdlení a zmoření. Bylo 3. července. Nelze se potom divit, že unavení vojáci využili k odpočinku každé možné chvíle, ba že upřednostnili spánek před jídlem, jak ukazuje Prokopova historka, kdy byla během noci odvařena menáž a když Prokopa jeho druh od jednotky o 12:30 v noci budil k jídlu, tento odmítl ve prospěch spánku, přičemž tak podle jeho vzpomínek učinila většina. A to i přesto, že takové rozhodnutí mělo svoji cenu. Když totiž vojáky v 5 hodin ráno probudil budíček, žádné jídlo už na ně nezbylo. Jiný z pamětníků prusko-rakouské války, zmíněný Jan Novotný, si do svého deníku k 30. červnu 1866 zapsal toto. Nepřítel k nám táhl ze 3 stran. Táhli jsme k Josefovu, a to v praporní mase, za deště, přes pole, louky a močály. V 12:30 jsme měli přestávku a spali jsme na strůji. V saku a paku, pušku v ruce, na poli u Hešťova. V zápise předcházejícím královéhradecké bitvě si pak Novotný poznamenal toto. Vzhledem k únavě jsem docela příjemně usnul. Probuzení signálem Frgaterung. Táhli jsme zpět do tábora. Střetli jsme jedno malé pruské oddělení a vyměněno pár kanónových ran. Od 30. jsme nevařili a nedostali nic ke koupi. Rovněž jsme nic nefastovali. Další z aktérů prusko-rakouské války na severním bojišti, Jan Vandas, na rozdíl od Ladislava Prokopa, téma odpočinku s jedinou výjimkou netematizoval. Vandasova vzpomínka se přitom pojí až s okamžiky nedlouho před královéhradeckou bitvou, kterou přitom vykresluje takřka idylicky. 2. července jsme chlumem táhli k Hradci. Rozložili jsme se u Rozběhic. Tam se již pro nás vařilo. Fasovali jsme 2. porci vína a tak jsme byli velmi dobré nálady. Mnozí zpívali, někteří provozovali různé kratochvíle a deutschmeistři hráli veselé divadlo. Po této živé zábavě, zabalení pláštěm, ulehli jsme do trávy a dobře chrupali. K ránu nás probouzel drobný deštíček. Záhy jsme vstávali. Každý obdržel zvýšenou porci vína a koňaku. Ačkoliv to není explicitně řečeno, je možné, že právě tato Vandasova vzpomínka na ojedinělou chvíli většího poklidu, pravda před bouří, je právě způsobena kontrastem s vypětím předchozích dní. Druhou věcí, kterou pak musíme vzít v potaz, že Vandas byl na rozdíl minimálně od Prokopa, o Novotném to vlastně nevíme, už zkušeným vojákem, který se účastnil už bojů v Itálii v roce 1859, takže jeho události roku 1866 už nejspíše skutečně nemohli v zásadě rozházet. Chody samo o sobě vysilující však byly toliko jednou z širšího komplexu útrap, které na vojáky během poldního tažení doléhaly. Velkou nesnází byla žízeň, na kterou Ladislav Prokop vzpomínal v obsáhlých pasážích. Cestou se nesměl žádný napít. Trvalo pak dlouho, než jsme přišli k nějaké vodě. Byl parný den a žízeň strašná. Páni důstojníci rovněž toužili po vodě. Vojáci vynašli v lese takové bahno, kde proudila čistá dobrá voda. Nežli tam ale přišli s mašinama, co jsme měli pro vaření, již z toho byla kaše. Vše rozšlapáno. Já jsem čekal s miskou v ruce na vojíny
až přinesou vodu. Jazyk nemohl jsem v ústech obrátit, jakou jsem měl žízeň. Vojínové přišli s vodou, ale s jakou? Byla to kaluž jako zasmažená polévka. Malí červí si se v ní mrskali. Pohlédnu do misky, již se víc nerozmýšlím a zahmouřím oči. Počnu pít. V krku mě to škrábalo, ale já jsem na to nedbal a pil jsem až do poslední kapky. Tenkrát jsem zkusil tu největší žízeň a poznal jsem, jaký je vodadar. Naprosto tristní poměry pak Prokop popsal v den bitvy u České Skalice, kdy vojáky čekalo ohromné psychické i fyzické vypětí v prvním střetu s nepřítelem. Bylo ten den strašné teplo, píše Prokop. Trápila nás nesnesitelná žízeň a vodu jsme nesměli nikde pít. Důstojníci s obnaženými šavlemi nás nadháněli a odháněli od puten s vodou, kterou nám lidé k pití přinesli. Mě prahlo v krku po tom víně. Šnábu jsem se s tou též vypil, míněna jako helka. Dostal jsem ještě větší žízeň a slabost mě jala. Dosud jsem nic nejedl. Vzpomínka na spolní strádání se objevuje také u Jana Vandase, který ústup od Václavic k Josefovu přiblížil slovy. Bylo 10 hodin. Od 4 hodin z rána byli jsme na nohou při hladu a žízni. Žízeň nás tolik mučila, že jsme u Josefova, nedbajíce přísného rozkazu, ani my, ani důstojníci, pili hltavě z proudu Hekimetuje. V 11 hodin jsme teprve jedli. Právě pocit hladu je jako další nesnáz, kterou museli vojáci za války v roce 1866 přestát, velmi reflektován Ladislavem Prokopem. Potíže s nasycením vojáků byly způsobeny prostou skutečností, že zásobování nestačilo postupu vojska. V letních měsících nadto nabývalo zpoždění trénu fatálních rozměrů. Přivezli maso. Již zdaleka jsme cítili, že smrdí. Vezli ho v tom teple již 2 dní. Když se odvrhla mináž, jdeme si pro polévku. Pro smrad jsme nemohli přistoupit k mašinám. Nikdo nejedl. Nebylo to možné, ať jsme hlady nemohli ani koukat. Prokop také popsal jinou nesnáz, spojenou se zásobovacími obtížemi. Dne 29. června ráno vstaneme a každý vyfasuje láblík chleba na 5 dnů. Co s ním? Nechali jsme chleba na místě a vzali jsme si každý buď půl nebo celou porci. Není divu, že když už se naskytla příležitost, řešili vojáci svou svízelnou situaci rekvírováním. Ovšem ani tehdy, když už bylo z čeho vařit, nebylo mnohdy vyhráno. Nezřídka totiž vojáci nemohli dovést činnost do zdárného konce, jak dokládá opakovaně Ladislav Prokop. O 11. hodině přijeli vozy s masem. Odvrhla se mináž. Sotva však rozdělali oheň, již přišel rozkaz všeho nechat a jít pryč. Vodu s masem vylili. A tato zkušenost nebyla zjevně ojedinělou. Prokop opět vzpomíná. V noci jsme opět začali vařit mináž. Jak se začalo maso vařit, přišel alarm. Všeho jsme museli nechat být, nádoby s masem se překlopily. Bylo 1. července a my hladověli již 3. den. V jiném případě, když vojáky rozkazy opět zvedli k pochodu, přibližuje Ladislav Prokop barvitě emoce, které v takovém případě vojáci cítili. Bylo to smutné loučení od hrnců. Vytáhli jsme maso, každý si vzal kus do brodsaku a již jdeme pryč. Mnoho masa tam ještě ostalo. Až posléze se vojákům podařilo mít tolik klidu, že stačili rozdělat oheň a maso si narychlo opéct. Bylo svrchu pečené, uvnitř syrové. Snědl, totiž okousal jsem asi 4 kolečka. Zase jsme museli pryč.
Další téma, které lze v dochovaných vzpomínkách na tažení v prusko-rakouské válce vysledovat, je otázka informovanosti. Na své povědomí o pohybu nepřítele před prvním střetem u České Skalice zavzpomínal Ladislav Prokop takto. Že s Prusem můžeme přijít do styku, to jsme věděli, ale kdy a kde, to nám nebylo řečeno. Přijdeme do první vesnice za Jaroměří, vidíme na návsi plno papíru od dělostřeleckých patron. Bylo nám to podezřelé. Asi hodinu před Skalicí přijde rozkaz. Halt, ládet. Nevíme vůbec nač a proč nabíjet kvéry. O blížícím se pruském vojsku, které se již střetlo s Rakušany, se tak příslušníci 21. pěšího pluku dozvěděli teprve od prchajícího místního obyvatelstva. Zajímavá je také informace, že řadoví vojáci, kteří se neúčastnili střetu u Mnichova Hradiště a Jičína, vůbec netušili, že Rakousko je ve válce podporováno saským expedičním sborem operujícím na českém bojišti. Na cestě přijdeme do Neděliště a spatříme na návsi jednu švadronu, jak se nám zdálo Prusů, konstatoval Ladislav Prokop. Když jsme k ním docházeli, bylo nám divné, že na nás tak lhostejně pohlížejí. Na naše optání řekli, že jsou Sasové. To jsme ještě nevěděli, že Sasové jdou s Rakouskem. Řadu podnětů k otázce informovanosti řadových vojáků během války v roce 1866 skýtají vzpomínky Jana Vandase. Ten vzpomínal, jakým bylo 24. června 1866 v Kyšperku při nástupu sděleno, že v Itálii naši vyhráli, Italové na vodě i na suchu úplně poraženi, což nás k boji s Prušáky roznítilo, ba těšili jsme se na návštěvu Berlína. Sám pak s odstupem trefně dodal, že ačkoliv sami už zaznamenali pohyb nepřátelských oddílů, o nějaké srážce s nepřítelem u Náchoda nebylo ani řeči. Klidně dle Benedekova rozkazu táhli jsme ke Skalici. Naše brigáda táhla vpravo pod vrchem Václavickým. Ti, jakož i Branka, byli od nás nepovšimnuti, jako by tam ani jediného Prušáka nebylo. Kdyby nás nebyl u Senovského dvora přivítal dělovou střelbou, byli bychom klidně šli dál ke Skalici. U České Skalice se Vandasovi polní myslivci zapojili do boje s Prusy, kteří sem dorazili od Náchoda a Václavic. Tak zápolili jsme asi hodinu, když náhle k našemu údivu vystřídá nás z rozkazu Benedekova 8. armádní sbor arciknížete Leopolda a my jsme museli odtáhnout k Josefovu, uvedl autor vzpomínek. A armádní komunikaci pak okomentoval také při vzpomínce na bitvu u Hradce Králové. Poté se rakouský 6. a 8. armádní sbor, tvořící u Rozběřic zálohu, zaskočili po polední ze směru od Chlumu Prusové, popsal Jan Vandas situaci takto. Nastala panika. Generálové a štábní důstojníci jezdili tryskem a stavěli šiky proti Chlumu. Čím méně oficiálních informací v čase války bylo, tím větší roli hrála šeptanda. Konkrétní příklad obsahují právě Vandasovy vzpomínky. Jeho myslivecký prapor číslo 14 měl po Královéhradecké bitvě za shromaždiště určenou Litomyšl. Jan Vandas tehdy využil příležitosti a požádal nadřízeného důstojníka, zda by mohl navštívit rodinu, a toto povolení dostal. Doma jsem způsobil veliké překvapení, svým objevením se vzpomínal. Matka a sestry byly usuzeny, neboť otec přinesl zprávu, že se poptával a jistý myslivec ho ubezpečoval, že mám uraženou ruku. Sám Vandas naopak přislíbil při setkání ve Vysokém Mýtě jinému kolegovi z 30. mysliveckého praporu, že jeho otci předá ukořistěnou pruskou pistoli a především vzkaz, že je jeho syn zdrav. Není překvapivé, že vzpomínky na válečnou kampaň prusko-rakouské války věnují často obsáhlou pozornost vlastnímu křtu ohněm v první bitvě.
Takto vzpomínal na boje u České Skalice 28. června 1866 Ladislav Prokop. Netrvalo dlouho, přijelo dělostřelectvo a vystaví svoje děla do jedné linie, asi 15 kroků před nás. Mezitím důstojníci pořád nahlíželi z dalekohledy na protější stranu, tam se jim zdálo něco podezřelého. Tu se najednou zadýmilo a po 2 sekundách hvízdne granát přes naše hlavy. Naši dělostřelci nečekali na druhý výstřel Prusů a již se hrnuli rány ze všech baterií, chrlí se z houbu na Prusy do lesa. Nastala strašná střelba z děl od Prusů i našich. Není divu, že se tyto okamžiky Prokopovi zapsali hluboko do paměti a i s odstupem let je dokázal předat s nemalou obrazotvorností. My na daný rozkaz ležíme na zemi. Každý, co možná, tlačil hlavu k zemi. Granáty létaly na půl čtverky přes nás. To drtilo v kostech, když granát tak blízko kolem jednoho z nás frnk dozadu do lesa za námi. Tam bylo slyšet praštění, ale žádný vojín na blízku nebyl. Byl to ten nejsmutnější a nejstrašnější okamžik pro vojíny, kteří ještě nikdy nebyli v bitvě. Nastalo hnutí mezi vojáky. Staří, co se napili, zpívali a kleli. Ti slabšího ducha plakali jako děti. Jiní se modlili a loučili se světem. V tom mě přelítl granát přes hlavu. Myslím si, Pane Bože, stůj při mně. Musím spravedlivě říct, bázeň jsem neměl žádnou, ale přesto i toho nejtvrdšího muže muselo dojmout. Nestratil jsem přítomnost ducha. Jak blíž mě trochu ochabla střelba, již jsem zdvíhal hlavu a koukal se na protější stranu, kde byl prušák v lese. Začal jsem blouznit. Začala se mě vařit krev bojechtivostí a čekal jsem s dychtivostí na dané znamení. Dopředu. Pravda, byl to ode mne nerozum. A silný dojem zanechala v Prokopově paměti pruská jehlovka. Z lesa na nás chrlili prušáci proudy ručničních kulí. Kdyby jen 50. trefila, bylo by to strašné. Déšť kulí jen lil do nás, nakupená těla mrtvých a raněných musel jsem přeskakovat. Jan Vandas byl sice již ostřílený vojákem. S Prusy se však v roce 1866 setkal poprvé, konkrétně ve střetu u Václavic u Náchoda. Když 14. prapor náš dorazil ke dvoru, začal nepřítel od Václavic z děl do nás pálit. Při dalším postupu nás nepřítel nerušil a i když jsme byli mezi Václavicemi a brankou, viděli jsme nepřítele v jeho síle. Jeho pěchota začala na nás ze všech stran z úkrytu pálit. Naše pálba proti pruské byla slabá, mnoho našich padlo. Sám Vandas se přitom dostal do blízkého boje s Prusy. Moje stanoviště bylo pro mě kritické. Snad každodenně na ně vzpomínám. Za mocným kmenem dobře ukryt vyhlížím, kdy se objeví některý prušák. V tom proti sobě na konci paseky za hustým podrostem zahlédnu jezdce. Vezmu ho na mušku a vypálím. Kuň se vzepěl a za podrostem se točil. Domníval jsem se, že kuň byl trefen. Rychle jsem nabil. Kuň z podrostu vyskočil a v tom na ní vystřelím. Kuň s jezdcem se svalil. Účinek ten jsem si vlastnil a čtvrtiti nemohu, bylo-li to jen zásluhou mojí. Spružilo však mne to. Po pádu jezdce za nedlouho vyrazila četa pruská na paseku a postupovala ve 4 řadách směrem proti mně. Vypálím opět. Zdálo se mi, že některý klesl, opět nabiju. Četa pruská nestřílela, jen postupovala proti nám. Z levé strany v lese se objevila síla Prusů. Já však za silným kmenem jsem se zapomněl. Viděl jsem jen pruskou četu proti a nabíjím, že do nich ještě střelím. Jak se však blížili,
Opustila mne odvaha, i nabíjení se mě před jejich obličejem mátlo. Přišli proti mně na cestu ani ne 10 kroků ode mne, 4 řady. První a druhá řada klekla, třetí a čtvrtá stála. Tenkrát tento způsob nebyl u nás zaveden. V tuto chvíli jsem měl přes nabito. Četa se připravila a já proti nim vystřelím bez měření, protože byli tak blízko. Sám jsem se viděl na onom světě. Střela se zaryla před jejich nohy. Viděl jsem, jak se zaprášilo. Ukryl jsem se těsněji za strom a v tom do něho střely lupaly. Jedna zasáhla moji kolbu. Nevím, zda vystřelili všichni. Mně to však v tom okamžiku bylo jedno. Bez uvažování opustil jsem náhle strom a prudce kvapil do lesa. Co se za mnou dělo, nevím. Neohlédl jsem se. Pro Jana Novotného z pěšího pluku číslo 62 se stala prvním střetem prusko-rakouské války až generální bitva u Hradce Králové. Není proto divu, že jí ve svém deníku věnoval obsáhlý prostor. K ránu déšť stále hustější, rovněž palba stále častější. Asi do 6:30 padaly jednotlivé dělové rány. Zároveň viděny silné pruské řetězy postupovat v dobrém pořádku. Sotva jsme opustili polní stráž, již sem tam dopadaly granáty za děsného rachotu. 10 až 15 kroků od nás. Zároveň palba z pušek bez velkého účinku. Pořád silně postřelování, střely svištěly těsně nad našimi hlavami nebo narážely nad námi do stromu. Vzpomínal Novotný na zahájení bojů. V samotné královéhradecké bitvě zaujal 62. pěší pluk postavení na středu mezi obcemi Lípa a Chlum a dostal rozkaz zaútočit na Čistěves. Lidé šli jako ďáblové, mnoho jich padlo. Sotva ves dobyta, znovu se jí zmocnili Prusové, neboť ti čekali v jednom domě před vsí a spustili pekelnou palbu, takže jsme se museli stáhnout, vzpomínal Jan Novotný. Palba z obou stran byla silná. Zaútočili jsme opět. Pod plukovníkem zastřelen kůň a hejtman Sefl na špici pěšky. Prusové vzdáleni asi 60 kroků. Jejich střely létaly jako klupobytí. Protože Prusové viděli naši slabost, zaútočili na nás. Šli jsme jim vzhurá naproti. Také Janu Novotnému se do paměti zapsala hrůza, kterou po bitevním poli rozsévalo dělostřelectvo obou stran. K polednímu vyjeli z pruské strany 2 baterie, rovněž z rakouské 2 baterie. Pruské asi 1000 kroků od Čistěvsi, naše u Chlumu a zahájili přes naše hlavy nepřetržitou palbu až téměř do 4 hodin, až byly holeny stromy a větve nás doslova přelétaly. Od rána 8 hodin do večera 6 hodin rovnalo se hmění z děl mohutné bouřce, která však pokračovala nepřetržitě ráz na ráz, žádnou sekundu nebylo možno říct, teď je ticho. Každá rána zahřměla 2krát, při odpálení a při výbuchu nálože, neboť se pálilo převážně granáty. Skuštění a hukot, syčení granátů nad našimi hlavami se mísilo s pištěním puškových střel Prusů, jejich narážením do zdí a do kmenů, prolétáním listy a větvemi, to vše dávalo dohromady nepopsatelný koncert. Každá střela měla svoji tóninu a měnila ji podle vzdálenosti, zvláště kanónové střely. Nejprve vily, skučely, pak syčely jako odpalované rakety a pak rána při výbuchu. Pruské střely pískaly tak pronikavě, že člověku bylo zpočátku úzko, až si člověk zakrátko zvykl natolik, že se stal skoro lhostejným, neboť si musel myslet, že stejně trvale je v poli, ale ani ve vsi nebo v lese nemůže se skrýt.
Na Jana Novotného zkušenost z osudného 3. července 1866 hluboce zapůsobila, jak ukazují jeho slova. Pohled na bitvu. Daleko více však naslouchání stále proti palbě, jako u Hradce Králové, je úchvatné a velkolepé. To myslí člověk na Boha, vzpomíná na své příbuzné, své přátele a říká si potichu mnohokrát s Bohem. V božích rukou leží osud, on rozhoduje, kdo bude žít a kdo musí umřít. Dalším tématem, kterému není možno se při studiu vzpomínek na válku vyhnout, je přirozeně otázka zranění a smrti. Ladislav Prokop se s touto odvrácenou stranou války poprvé setkal nedlouho předtím, než sám zakusil bitevní vřavu, a tento okamžik jej nenechal chladným. Na náměstí potkáme jeden vůz s raněnými vojíny. Jeli k Josefou. Mě obešla hrůza, když jsem viděl jejich zakrvácené šaty. To však nebylo nic proti tomu, když se sám ocitl v ohni boje. Pruské granáty se na nás jen sypaly. Tu 2 vrazí do prvního praporu, přerazilo to tam jednoho šikovatele v půli a asi 3 muže zabilo. Bylo to ode mne asi 20 kroků. Já se tam ohlédnu za tím bolestným výkřikem a prvně spatřím své soudruhy válece v krvi. Ve mně se vařila krev. Viděl jsem asi 20 raněných a zabitých druhů, kteří padli při dobývání náspu. Řady naše se kácely. Vidím vedle sebe, jak ten a onen se s křikem kásí. Zoufale volá o pomoc. Těsně přede mnou padnou 3-4, na které se tlačím. Přeskočím je, druzí za mnou, tlačíme se jeden na druhého, žádný cit, žádná soustrast, žádné ušetření, šlapeme po svých kamarádech, nedbají se na jejich křik a náhek. Podrobněji si následky řeže mohl Prokop prohlédnout právě po bitvě u České Skalice a i tento pohled jim otřásl. Vidím hrůzné divadlo. Pohnuji, podrnu, na cestě, kde bylo jaké místečko, všude leží ranění. Ten bez nohy, onen má 3 a více ran v sobě, jiný má kus boku pryč a ruce přeražené. Nejinak tomu bylo u Hradce Králové. Ústup z lesa Svíp popsal Ladislav Prokop slovy, která demonstrují, že na smrt si na rozdíl od nebezpečí voják těžko zvyká. Skočím do průkopu a spatřím hromadu našich myslivců, raněných a pobitých. Dívám se na oběti války. Hromady mrtvých a raněných, našich i Prusů, leží tam mezi dřívím. Tolika mladých lidí. Někteří bez vlády volají o pomoc. Nemohl jsem nést ten pohled. V bitvě u Hradce Králové nadto Ladislav Prokop učinil ještě jinou zkušenost se smrtí, která pro něj nejspíše nebyla snadná, jakkoliv věc popisuje zdánlivě lakonicky. Já přiběhnu k jednomu kamenu a vidím za ním skrčeného vojáka, asi od naší setniny. Vezmu kvér, který jsem si od Skalice podržel a pravím: chlapé, táhneš, nebo tě na místě probodnu, ty babo, a ženu ho před sebou za majorem. Ovšem dodává: pak mi ho bylo líto, byl tam zabit. Obraz zkázy, který poznal již po svém prvním střetu s Prusy u Václavic, má své místo i v memoárech Jana Vandase. V lesíku bylo několik lehce zraněných myslivců, kteří dále jíti nemohli. Seděli u stromů a naříkali. Pomoci jim nebylo možno. V nastalé klidnější chvíli bylo jen slyšet ze všech stran od raněných hrozný náhek, jak od našich, tak od Prusů. Těžce raněné odnášeli v nosítkách pod kopec, lehce ranění ubírali se k senou. Podívání na bojiště bylo hrozné,
neboť zabitých a raněných tu leželo na tisíce. Ještě barvitější obrázek pak vykreslil při vzpomínce na bitvu u Hradce Králové. Cestou měli jsme hrůzné podívání na mrtvé a raněné, jichž bylo mnoho. Pole byla hustě poseta tornistrami a jinými předměty. Místy na tornistrách seděli vojáci ranění, nebo tak umdlení, že dále jít nemohli. Jan Vandas se v bitvách na severovýchodě Čech nezřídka setkal i se smrtí, kterou ve svých vzpomínkách často tematizuje. Imaginativní je už jeho popis počátku bojů u Václavic. Když jsme postupovali v posvátném tichu a s modlitbou na rtech v obilí po dlouhém vrchu, přiletěl pruský granát, jenž nad námi se roztrhl a několik myslivců zabil a poranil. Z naší setniny padly 2, trubač Mrkos a podmyslivec Kvapil z Hrušové u Vysokého Mýta. Při dalším postupu nás nepřítel nerušil, a když jsme byli mezi Václavicemi a Brankou, viděli jsme nepřítele v jeho síle. Jeho pěchota začala na nás ze všech stran z úkrytu pálit. Naše palba proti pruské byla slabá, mnoho našich padlo. Vandas sám se nevyhnul situacím, kdy smrt opakovaně udeřila v jeho blízkosti. Vyběhl jsem z lesíka a setkal se s naším majorem, který jel po svahu vedle lesíka od Václavic. Major jel sám, bez pobočníka, bez štábního trubače Nováka. Ti padli již dříve. Netrvalo ani minutu a majorův Bělouš mne dohonil bez pána, jenž byl těsně za mnou smrtící střelou trefen. V úvoze dohonil jsem několik myslivců. Za jedním nováčkem těsně v patách běžím. Před mýma očima lupla střela do jeho hlavy. Slyšel jsem, jak to svaklo. Zůstal na místě ležet. Další vzpomínky na řádění smrti se pak bojí z boji u Hradce Králové. Naše brigáda Jonákova postupovala proti nepřátelskému pravému křídlu. V tom před námi v největším chvatu přisválala od lípy naše baterie dělostřelectva a rozestavila svá děla do pozic proti nepříteli. Sotva byla její děla připravena ke střelbě, pruská pěchota, dobře ukrytá v obilí, náhle vyrazila a dosti zblízka postřílela téměř veškeré mužstvo u baterie, aniž by toto mohlo vůbec vystřeliti. Byl to hrozný obraz. Splašení koně po zabitých pobíhali, jiní postrojem spojení se váleli, ranění vojáci naříkali. Vzpomínka na padlé a raněné nalezla místo také na stránkách deníku Jana Novotného, například při líčení ústupu od Čistěvsi a Chlumu. Zákop u baterie byl plný mrtvých a zraněných, kteří leželi jedni přes druhé a přes ně lidé prchali. Pohled, jakož i sténání a úpění, hromadný křik nešťastníků byly srdcervoucí. Musel jsem se odvrátit od toho hrozného divadla. Na plošině kopce stálo několik jezdeckých pluků. Najednou na ně udeřilo několik šrapnelů a granátů. Zmatek a dezorganizace, které se šířily v jejich hustých řadách, byly nepopsatelny. Muži a koně padali jako při moru. Jednomu velmi mladému nadporučíkovi od Hulánu urazila koule obě nohy, jednomu rytmistrovi pravou paži i s ramenem. A silný dojem na Novotného učinilo i polní obvaziště, plné raněných nešťastníků i těch, kterým již pomoci nebylo. Četná a rozmanitá zranění, která skýtala nejhrůznější pohled, vryla se mi nesmazatelně do srdce a donutila mne téměř k pláči. Jeden voják, jehož paže je roztříštěna, táhl namáhavě vpřed svého kamaráda, zraněného do nohou. Početní mrtví, které zde bylo vidět, zaujímali různé polohy. Jedni měli klidné rysy, jako by spali náhle překvapení smrtí, jiní strhané, pěsti sevřené, semřeli v bolestech,
Mnozí pevně drželi svoji pušku. Bylo to hrozné. Novotného rozpoložení při ohlížení se zpět za válečným časem jasně vysvítá z jeho slov. Kdo nese vinu za ztracenou bitvu, nechť si na sebe vezme i zodpovědnost za nesmírné ztráty na lidech a především na příbřežích u baterií. Ladislav Prokop při svém vzpomínání na ústup od Hradce Králové akcentoval spíše nepohodlí než ohrožení. Vracelo se ku příkladu téma hladu. Jdeme, motají se na určené místo. Cestou jsme dobývali mrkev a cibuli a tím jsme poněkud zahnali hlad. Za Hradcem Králové se pak naskytla další příležitost, jak se nasytit. Přijdeme k překosenému vozu s chlebem. U něho stál hulán a nenechal žádnému přiblížit se. A jdu okolo do lesa, kde bylo houští až k překlopenému vozu. Lezu po 4, rozříznu plachtu a již drží velký láblík pro 2 muže. Utíkám z kořistí ke svým druhům, každému jsem dal kus a jdeme k holicím. Také zázemí pro odpočinek odpovídalo situaci poražené ustupující armády. Večer o 10. přišli jsme do Holic. Bylo tam všude plno vojska. Jdeme od stavení ke stavení, nikde nebylo k hnutí. Až jsme konečně padli na prázdnou stodolu, tam jsme se vešli. Na mlatě ležela kupa syrového jetele. Zahrabali jsme se do ní. Venku pršelo, jen lilo. Usnuli jsme. Probudím se, zima se mnou tak lomcovala, že se jetel na mě třásl. Zuby mi drkotaly. Chci vstát? Nemohu. Byl jsem přestydlý. Po 4 jsem vylezl z hromady a chodím schrbený okolo boje na mlatě. Netrvalo dlouho a již jsme byli všichni na nohou. Chodili jsme jeden za druhým, zahřívajíce se. Při přechodu Labe u Hradce Králové totiž řada vojáků odložila z výstroje, co mohla, mnozí včetně rezervního šatstva. Podle vlastních slov si Ladislav Prokop polepšil až za Vysokým Mýtem a Litomyšlí. V Poličce jsem byl na bytě u jednoho ševce. Poprvé za ten dlouhý čas jsem se tam najedl do sytosti. Vyprali mi prádlo, já si vyčistil své věci a čekal na další rozkaz. Následně se opět připomněla válečná realita. Od Poličky jsme táhli ke Svitavám. Tam jsme měli prusa na krku a museli jsme v noci odejít. Zanechali jsme tam 50 vozů s chlebem a jiným jídlem. Od Poličky jsme šli neustálým pochodem přes více měst a pořád jsme leželi venku. Po pár dnech jsme dorazili k Olomouci. Na útěku od Chlumu myslivec Jan Vandas vzpomínal na tyto okamžiky jako na chvíli ohromného vypětí. Toto téma předtím tak silně neakcentoval. Byl jsem již vysílen a jako schvácen. S velkou námahou jsem běžel. Během uhrát a spocen rozepěl jsem kabát. Od prsou vyvolalo se mi horko do obličeje, jako bych měl pod kabátem žhavé uhlí. Cítil jsem malou úlevu. V běhu jsem vázl, neboť jsem předtím klusal již přes hodinu. Podobně jako Ladislav Prokop, Jan Vandas akcentuje v svých pamětech strádání, především žízeň, kterou vyčerpaní vojáci po celodenním boji trpěli. Když proto, stejně jako Prokop a jeho druhové, pod Hradcem Králové narazili na silnicích na stojící vypřažené vozy se sudy s vínem vytékajícím do příkopů, kdo mohl, nachytal si vína ze sudu do šátků, do klobouků nebo čák a zahnal tak palčivou žízeň. Ani v Pardubicích, jejich další destinaci, však nebyli vojáci, kterým se podařilo zachránit prosti starostí. Jak konstatoval Vandas, Pardubice byly vojskem přeplněny. K jídlu nebylo možno co dostati. V městě jsem se sešel s některými myslivci od 14. praporu. Bylo nás asi 20. Uchýlili jsme se do hostince Veselky. Protože jsme od rána nejedli, byli jsme velice hladoví.
Dal jsem jednomu myslivci zlatku a poslal ho do města, aby přes něco k jídlu koupil. Přinesl 2 bochníky horkého chleba, jiného nedostal. Přenocovali jsme na zahradě v altánu hostince. A ihned ráno nastal další pochod. Jan Novotný, podobně jako další ze zmíněných aktérů tažení za prusko-rakouské války, zdůrazňoval materiální nedostatek, kterému vojáci čelili. Podle jeho svědectví až poté, co 5. července 1866 dorazili do Litomyšle, zde vyfasováno pro 96 mužů jen 25 liber masa a něco pálenky, zároveň též plesnivý chléb, zdaleka poprvé od 30. Protože nebyly várnice, ty zůstaly v táboře u Chlumu, museli jsme maso opékat na klacku nad ohněm. Jak je to dobré, může si každý domyslet. S tím zjevně kontrastuje atmosféra o 4 dny později, kdy vojáci přišli do Moravské Konice. Též jsme dostali dobrý špek a chléb. Tam jsme se měli jako králové. Tato drobná sonda si klade za cíl podívat se na události prusko-rakouské války jinak, než jako na popis tažení velkých armádních celků, jejich hrdinského boje, geniálních vojevůdců a tak podobně. To je nepochybně důležitou součástí historie prusko-rakouské války. Važme si ale vzpomínek těchto autentických účastníků, kteří zjevně tento zážitek svého života pokládali za velmi důležitý, jistě velmi určující pro jejich další život a stálo jim za to nám toto své svědectví předat. Je to vlastně i důvod, proč tu od roku 1888 existuje náš spolek, Komitét pro udržování památek z války roku 1866, protože jeho zakladatelem se stal Jan Nepomuk Štaňský, sám účastník prusko-rakouské války, muž, který se účastnil bojů v lese Svíp, byl zde velmi těžce zraněn a následkem toho přišel o ruku, což byla náročná operace, která mu ale nejspíše zachránila život. V listopadu 1888, když se už jako penzionovaný vrátil při příležitosti honu do lesa Svíp, na místo, kde se mu tohle stalo, tak byl konfrontován se zajímavým zážitkem. Na jednu stranu viděl, jak hroby jeho padlých druhů začínají podléhat zubu času, a na druhou stranu spatřil jeden pomník, který byl čerstvě opravený a byl u něho položen věnec nebo nějaká takováhle výzdoba. Byl to zážitek, který jeho a další jeho kolegy, kteří se toho honu účastnili, přivedl k tomu, že je potřeba, aby se na tyto události nezapomnělo, aby se o tyto hroby nadále pečovalo. Janu Nepomukovi Štaňskému, který se stal první předsedou Královéhradeckého komitétu, se podařilo tento cíl splnit a do doby, než vypukla první světová válka, tak bylo chátrání hrobů na Královéhradeckém bojišti zastaveno a vlastně bojiště získalo v podstatě dnešní podobu. Mluvím o tom, protože vlastně na základě těchto osobních, každodenních prožitků si můžeme lépe představit, co válka znamenala pro lidi, na jejichž bedra v tom létě 1866 dolehla a proč se my v našem spolku snažíme převzít tuto štafetu a udržovat památku na jejich oběť dále důstojnou.
Děkuji vám za pozornost a velmi rád vás pozvu na další přednášky, které jsou ještě před námi. Nashledanou. Právě jste zhlédli díl ze série přednášek Válka 1866 online 2, který k příležitosti 160. výročí prusko-rakouské války připravil Komitét pro udržování památek z války roku 1866. Komitét 1866 je spolek, který vznikl již v roce 1888 a založil jej přímý účastník války Jan Nepomuk Štaňský. V roce 1990 byl Komitét 1866 obnoven v nynější podobě. Cílem našeho spolku je opravovat a udržovat památky z prusko-rakouské války, kterých evidujeme více než 1300. Tyto pomníky a hroby je možné najít po celé naší republice, tedy od Chebu až po Ostravu a od Šluknova po Břeclav. Kromě této ústřední činnosti se Komitét 1866 snaží svou činnost popularizovat a zároveň k dané problematice přinášet i nová zjištění. K tomu mu slouží především spolkový časopis Bellum 1866, web www.1866.cz a spolkový facebookový profil a pochopitelně řada publikací, které spolek vydává. Komitét má více než 140 členů. V žádném případě však není uzavřenou společností. Právě naopak, srdečně a s radostí mezi sebou uvítáme další zájemce o události prusko-rakouské války roku 1866, jimž není lhostejný osud památek připomínajících tento konflikt. Nabízíme například možnost přístupu do spolkové knihovny, pravidelné informování o činnosti spolku, zvýhodněný nákup některých materiálů distribuovaných spolkem a především možnost seberealizace a zapojení se do péče o unikátní soubor válečných památek, který nemá v rámci Evropy obdoby. Neváhejte proto posílit naše řady. Skutečně potřebujeme každou ruku. Kdo by měl zájem přispět na činnost našeho spolku, případně na opravu konkrétní památky, může tak učinit například prostřednictvím přiloženého QR kódu. Další díly budou na našem YouTubeovém kanálu a webu v následujících termínech.